Tak čusli, já jsem Šejt a dneska to bude nová série na kanále Šejt Games Games a bude to z World of Tanks a dneska si ukážeme T-34. Takže jdem na to. T-34. Je to prémiový tank. Osmička. USA. něco o něm. Má dobrý pancíř. Fakt dobrý pancíř ve věži. Ale zase blbej v dole. Prostě tady to prostřelí i šestka třeba. Šestka to prostřelí, třeba fakt to prostřelí šestka. Tak pak to dole, to je fakt hrozný, to je, sem můžete střílet, má 82, 70, 70, no 70 je tady, to je prostě 50 tady vidím, ale to asi blbě trefíte, když jste takhle, ale trefíte to. Tady sem byste mohli. Fakt uberete hodně. Pak, do věže. Nikdy nestřílejte sem do věže. Když mu kouká jen věž, tak by sem střílel sem. Do té bobule. Tam má docela malej. No, spíš jen nahoru. Sem to vám taky odrazí, no. Nebo kdyby fakt koukala jen věž, tak fakt do té bobule, nebo zkusit sem do tohohle. To je, ale to se moc netrefíte, ale můžete to zkusit. Tak, zepředu jen kdybyste viděli tohle, tak to asi nikdy prostě na blízko, jděte dolů. Tak, tady to má docela dobrý. Pancíř. Tady to má taky fakt dobrý, prostě věž je hrozně dobrá. Tak, jdem se kouknout na replay. Jsme v replay, jsme na Malinovce. Nemám rád Malinovku jako mapu. Ale jel jsem doleva, protože... Tady si to stopnem. On mi to dal sem, víte? Sem do toho dole, protože tam je malinký pancíř a koukejte, kolik mi dal. Dal mi hodně, hodně mi dal, protože dole je hrozný pancíř. Sie haben uns eine Kette abgeschossen. Wir stecken fest.
tady si ukážeme dva dingy. Tady vidíte, jak mi dal ten ding tady do věže a druhý byl tady zase do věže. Protože to je prostě... To je prostě... Ta věž je fakt silná. Ale spodek je hrozný. Kam mi to dal? Zase do spoda, no. Zase do spoda mi to dal. Vzadu. To mi mohl jako krýt, no. Za chvilku se objeví ten stíhač velký. Tady. Tady jsem nevěděl, protože jsem si myslel, že mě fakt jako dá na jednu ránu. Ale to ta T34 fakt má patřit. Tady mi nic neubral a pak jsem toho využil. Kdyby mi nešel dozad to AMX-ko, tak ho dorazím a hraju dál. A ty artiny, to bylo hrozně. A zadu. Zadu mi šel. Mě dvakrát dal dozadu do té věže a ono to odrazilo se. Ale pak už po třetí jsem byl v prdele. Tak jo, to bylo poslední tahle bitva. Jestli se vám video líbilo, dejte like, koment a čus!